Do Plzně se sjeli nejlepší týmy z celé České republiky ve hře zvané Ultimate Frisbee. Netradiční hra s létajícím diskem má stále víc příznivců. A tak není překvapením, že do Plzně přilákala přes 200 hráčů. Ultimate Frisbee je kolektivní bezkontaktní sport, ve kterém proti sobě nastupují dvě smíšená pětičlenná mužstva a vítězí tým s nejvyšším počtem bodů. Na konci hřiště jsou dvě zóny, do kterého musí jeden z týmů skórovat. S disk se může jenom přihrávat, nesmí se s ním běhat ani chodit, nesmí se vyrážet z ruky, a to je jinak faul. Hra je úzce spjata s diváky, protože samotný zápas neřídí žádný rozhodčí. To si řídí hráči sami. Když tam dojde k nějaký sporné situaci, tak si to musí vyřešit spolu, ty dva. Případně když se jedná třeba o aut, tak se můžou zeptat těch diváků kolem a ty řeknou a uznají to, jak to vidí. Do finálového turnaje se kvalifikovalo 10 týmů, které se utkaly o titul mistra České republiky. Vítězem se stal tým Žlutá zimnice, který v napínavém finále porazil svého pražského rivala Prague Devils. No tak za minulou sezónu jsme ve venkovní sezóně vyhráli titul ve všech 3 kategoriích. Muži, ženy i mixová kategorie. A v té hale tam je to trochu těžší, tam se nám tolik nedaří. Frisbee je poměrně nový, dynamicky se rozvíjející sport a pokud máte rychlé nohy a dobrý švih, jste ideálním hráčem. Pokud vznikne někde nový tým, tak může přes asociaci normálně přes naše webové stránky nás oslovit, napsat a v podstatě pak se zapojí do toho dění, že přijede třeba na turnaj. Základem všeho je umět dobře chytat. Miroslav Brož, televize ZAK. U tohoto netradičního sportu ještě zůstaneme. Mým dnešním hostem je Jan Svalín alias Borizon, hráč plzeňského týmu Atrofované ruce. Dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi, jak jste se k tomuto sportu dostal? K tomuhle skvělému sportu jsem se dostal tak, že mě na něj upozornila kamarádka. Já jsem se zašel podívat na trénink a okamžitě jsem se do toho sportu zamiloval. Takže je to už 6 let a neplánuju přestat. Řekněte mi, jaká jsou pravidla? No, tak pravidla jsou celkem jednoduchá, ale pro začátečníka je jich relativně dost najednou. Je to hodně různých činností, které je třeba zvládnout. A nejlíp asi by se dalo frisbee připodobnit americkému fotbalu. Je to hřiště podobný, je to vlastně takový obdélník, taková dlouhá nudle, řekněme 100 metrů krát třeba 40 nebo 37 podle možností s 2 koncovýma zónama, které jsou hluboký asi tak 18 metrů. No a pravidla, jak říkám, podobně jako v americkém fotbale, je třeba ten v americkém fotbale míč, v našem případě to frisbee, ten létací talíř, je třeba dostat do té koncové zóny pomocí přihrávek. Ten, kdo má disk, nemůže běžet, běhají všichni ostatní okolo. No a když se povede těma přihrávkama ten disk dostat do té koncové zóny soupeře, tak jsme skórovali a hraje se dál, útočí ten druhý tým zase. Zápasy se hrají bez rozhodčího. Jak se řeší sporné situace? No, to je jedna z věcí, které se mi na Ultimate Frisbee líbí, hodně líbí. To je skutečně tak, že v Ultimate Frisbee neexistuje rozhodčí ani na té nejvyšší úrovni. Hrají se samozřejmě mistrovství světa, mistrovství Evropy, všechno tohle a všechno je to bez rozhodčích a tím rozhodčím je tam vlastně každý sám sobě. Jsou v Čechách nějaké profesionální týmy? Tak myslím, že v Čechách žádné profesionální týmy zatím nejsou. Co jsem tak slyšel, tak nějaké profesionální týmy jsou v Japonsku a zatím nikde jinde po celém světě profesionální týmy nejsou. Jak se můžu stát hráčem frisbee? Kam mám jít? Na koho se obrátit? Tak to si myslím, že je velmi jednoduché. Že se vlastně stačí ze začátku přidat vlastně jenom k nějaký partičce, která si hází někde v Borském parku. Tím teda nemyslím ty lidi, co tam postávají v kroužku, ale ty, co tam za tím diskem opravdu běhají a sportujou. A jak říkám, to se mi zdá velmi, velmi jednoduchý, protože tyhle společenství jsou většinou velmi, velmi přátelský a otevřený dalším lidem.
jsou to, jak říkám, často studenti, často skauti, takže příjemní lidi. Takže myslím, že pro začátek se stačí nebát a někam se přidat. V ideálním případě se dá začít trénovat třeba tady v Plzni rovnou s atrofovanýma rukama. No a to je taky velmi jednoduchý, stačí si vygooglit třeba Frisbee Plzeň a je to. Jaké schopnosti musí mít, abych byl ideálním hráčem? Tak ideální hráč, tam si myslím, že především to musí být takový pohodový člověk, že na tom je to postavený, protože vlastně, když se trénuje, když se jezdí na ty turnaje, tak to je, už by se dalo skoro říct, že to je jakoby životní styl, protože když se jezdí jednou měsíčně nebo i 2x, 3x, tak tam se přespává, jsou tam i party, že jo, takhle. Takže je to takový příjemný sportovní prostředí. No a kromě tohohle základního požadavku si myslím, že ideální, když ten člověk, který se chce přidat, má nějakou sportovní průpravu, třeba by měl být samozřejmě hodně vytrvalej a rychlej, takže myslím, že ideální kombinace je, aby aby uběhnul 100 za 10, že jo, a vydržel to ty 2 hodiny třeba v kuse. No a potom taky samozřejmě ta šikovnost, jak při házení, tak při chytání toho disku. No a v neposlední řadě ten člověk musí být chytrej, inteligentní, jako aby vlastně jako pochopil jednak ty pravidla, jednak to, jakou vlastně taktiku ten tým používá, jak se brání a tak, aby uměl dobře odhadnout, kam ten disk poletí. Takže je to takový velmi všestranný sport, takže tak. Dobře, já vám děkuju za rozhovor, díky, že jste přišel. Přeju vám hodně štěstí a s vámi nashledanou.